A myslím, že už slyším Marťase. Ten pojede od tama. Tak. A tam, jak je ten kostelík, tak před tou dědinou bude stát. No a pojedu odsud. Odsud tam. Rome. Rome, to je čistý led. Takže po asfaltu. Tak nám trošku zavidí, ne, ti kluci? Jaký máme dobrý oběd. Škola, ne? Já koutek jenom.